Jídlo je bez pochyby neodmyslitelnou součástí lidského života. A přesně proto jsem se rozhodl, že se ho na následujících 100 hodin dobrovolně vzdám. Jak se to ale podepíše na mojí náladě, báze a vztahu k lidem okolo mě? Tragicky. Však uvidíte sami. Přátelé, zbývá 66 hodin do konce týhle challenge a voláme Oli. Čau Oli. Tak můžeš? OK, takže se ještě uvidíme s Olem. Challenge oficiálně začala, vy si teďka říkáte, ty kreténe, proč máš zase na countdownu 66 hodin, když ta challenge má mít 100 hodin. A nebo kdo je tenhle kretén? Vítám vás i já tady ze studia, jmenuji se Řeha. Přátelé mi říkají Řeha, ale jmenuji se Řehoř, ale můžete mi říkat Řeha i Řehoř. Ahoj, čau, dobrý den, zdravím všechny kočky, babičky i dědečky u televizních obrazovek. To je jednoduchý, protože už mám 34 hodin úspěšně za sebou. První den téhle výzvy se v skutku obešel bez nějakých větších komplikací. 7:30 ráno. Normální lidi tak stávají, na mě je to extrémně brzo. Tohle je můj úplně poslední míl. 7:29. Bam. Až na startování auta. Pojď, turuj to, toč to. No výborně. Slyšeli jste, jo, tenhle kabel. Zároveň taky musel dojít k usnesení pravidel celé této výzvy. Petkol se zase ke mně teďka na několik následujících dnů nastěhuje, což znamená, bude potřebovat něco k jídlu, že jo. Co budu moct jíst já? Nic. Já bych si dal klidně i něco jiného než vodu, ideálně low calorie a rozhodně bez cukru. Zatím v pohodě. Máš to dobrý? Máme 17 hodin a 3 minuty dalšího dne. Den bez jídla už jsem zažil a zažívám ho docela pravidelně, protože dávám co? Dávám půsty, protože jsou co? Zdraví! Jednou za čas, no. Vznesli jste svoje pochyby naprosto oprávněně po tom, co jste věděli, co jsem předvedl v automatech. To bylo fakt fiasko. Dámy a pánové, Honza se úplně posral. Třeba 2 hodiny nejedl jídlo a jenom je tak hotovej. Já jsem úplně nasranej, já jsem úplně podrážděnej. A ten den už jsem toho měl fakt dost. Tak jste měli strach nejenom o moje zdraví, ale i o Petkolovo zdraví, protože jsem byl nepříjemný jako prdel. Jsem příjemný? Nepříjemný jak prdel. Dle jeho slov teda. A to jsem byl bez jídla jenom 6 hodin, ale v moment, kdy se usadím, vím, že prostě to jídlo nebude a připravím se na to, tak je to v pohodě a ten den zvládnu. V tuhle chvíli už je to teda 34 hodin, už to začíná být docela blbý. To mě naštěstí nic z toho teďka netrápí, že jo? Ale jak se to sem dostalo? No, já nevím, já o tom nic nevím. Já v ruce nesu tu skurvenou šunku za 1200 a Petr říká, pečivo neberem, to je drahý. Varana, jak jsem... Já sousedí teďka omítka jim padá teďka na ksich, někomu padá omítka z nosu, někomu na hlavu, no nic. 100 hodin je samozřejmě dlouhá doba, jsem si toho plně vědomý. Já miluju jídlo. Jsme si všimli. Když jsem byl malej, tak jsem ho možná miloval trošku moc. A další věcí je samozřejmě to, že jídlo je velkou součástí současné tvorby, že jo. Pojď, já přisednu, nestresuj se. Nutný říct, chci hodit takovou backstory. Nejdýl, co jsem byl já bez jídla, budou podle mě 2 dny. A to je takový to, že seš fakt nemocnej, zvracíš, chodí zvracet celou noc. Nic v tom žaludku prostě neudržíš a po těch 2 dnech si dáš suchý rohlík. To jsme zažili všichni. Ale víte, kolik je 100 hodin, kámo? To je třeba, kolik je 100 hodin, to je třeba měsíc? To jsou třeba 4 dny, ne? Měsíc, správně. To je prostě strašně dlouhá doba. Tudíž vím, že to bude náročný, vím, že to bude na hovno, vím, že budu brečet, vím, že budu zesláblej. Zvážil jsem se na začátku téhle challenge, uvidíme, kolik budu vážit po těch 4 dnech, je to prostě jeden velký experiment. Kluci, musím se zeptat nejdřív vás, pánové, jaký máte predikce? Dovolil jsem si do studia pozvat 2 z mých nejlepších kamarádů, kteří mě znají skoro celý život a ví, jaký mám vztah k jídlu a k tomu, když se jídlo nedostane. Takže tady jsou predikce. A jak ti můžu říkat? Filipku. Sašo, jakou máš predikci, kolik si myslíš, že vydržím. Doklepu to do toho 4. dne. Jo, ale budeš nepříjemný. Budeš takovej nesvůj. To už jsem teďka. Počkej, vlastně se vypne ta kamera, já ho seřežu. Jaká je tvoje predikce, Petkole? Ve středu to bude krizovka. Středa je za to je 3. den? To je 3. den, no. Čtvrtý. Ne, nevím. Počkej, dneska je, kolik tedy? Dneska je druhý. Kámo, to je 5 dní. Vy jste říkal 4? To je 5 dní. 4 dny a 4 hodiny. No, tak to je 5 dní? No. No. Ty si myslíš, že to doklepu až do 4. dne? Jo. 4. den ve středu si půjdeme třeba na running nebo tak. Okay. A ty se tam prostě rozbrečíš, že už na to nemáš, že vole, si tekon žral půl roku na hovno. Vole, že to bude v píči, že ti to všechno dojebe, že jsi unavený, nemůžeš stříhat, musí být dní. 4 dny, ale nedáš to až do konce. Rozbrečíš se a budeš mě prosit. Peťo, aspoň křupku. Tak to rozhodně nebylo. No a teďka, letíme za Olim. Čau. My jsme se ještě neviděli. Ještě jsme se neviděli, oficiální youtuberský pozdrav. Naše produkce si dovolila nasad natáčení jako rozptýlení, pozvat jednu živoucí fosílii, Oliho. Já každopádně mám takovou jednu věc. No. Kámo, já jsem věděl, že to, já jsem to říkal v autě. Mám tady maso, kečup a sýr. Má tady kečup, maso a sýr. Už jsem docela splasklý, jo, vidíte to, lidi? Prolíny je fakt, jo. Kámo. Oh, prolíny je.
Bifidus acti regularis. Z toho se sladce žije, to je ta chuť. Já jdu vybrat penízky na čertíka v lokši. Tak to natoč, to hlavně natoč. Kolik má Ogi peněz? Nula. No, nula. Doslova jsem v mínusu zatím v tomhle videu. Jsem neměl zaplacený internet, mě odpojili. A přesně proto, přátelé, na scénu přichází KitKat. Tohle je, přátelé, novej KitKat Festive Friends. Jedno tohle balení obsahuje spoustu výborných čokoládek plněných křupinkami. Tohle je něco, co by Ogimu v tuhle chvíli určitě zachránilo život, ale on si to dát nemůže, takže se tady dopřeju já. Počkej, já tam dám koude, jo? Slyšíš tu křupinky? Jedná se teda o vánoční KitKat edici. Způsob, kterým je to balený, vám samozřejmě umožňuje snadný sdílení s vašimi přáteli. Nemám nikoho jiného. Petkole, ochutnej to a můžeš mi upřímně říct, jestli ti chutná nebo nechutná. Je to fakt v pohodě, jo? Můžeš říct cokoliv. Je to fakt dobrý. Je to skvělý, viď? Já jsem si to myslel. Zkráceně řečeno, jestli prostě máte rádi KitKat, tak tahle ta vánoční edice vás rozhodně potěší. A pro ty z vás, hele, co vyžadujete nějaký ty bezlepkový, jste safe. KitKat na vás myslel. Takže tohle cestou bych chtěl KitKatu strašně moc poděkovat za sponzorování dnešního videa. Bez vás byste to samozřejmě neobjel. Končíme. Dobrý, končíme. Tak jo, balíme to. Čau. Hele, čmajznu ještě jednu na cestu a vy to zkuste taky, je to fakt banger. Čertík v lokši, přátelé, hele, napište do komentářů, jestli máte rádi čertíka v lokši. Ole, měl jsi někdy čertíka v lokši? Já jsem doteď nevěděl, co to znamená. A kámo, 34. hodina, takže zbývá ještě tak 200 mimo dadem. 200 hodin? No. Myslím, že to je 100 hodin. No, dítě. Tak kolik je 100 minus 36? 200. Ty jsi říkal 200. To jsou olivy, nebo co to je? Kámo, to je pájek. Jaký to máš? Je to nejlepší jídlo mého života. Hodně štěstí, zdraví, šťastný a veselý. Šťastný nový rok. A všechno nejlepší k narozeninám. A ke svátku. Krajem, kde láska a mí. Já bych tam hrozně chtěl jít taky na ten kolotoč, ale mám problém, nemám s sebou malý dítě. Holi, kolik ti je? Já nevím. Tak já jsem se chtěl zeptat, mohl bych se taky svést. To, co bude teď následovat, je jenom velká schoda náhod. Mám si půjčit dítě? A vy to rozhodně v běžném světě nepraktikujte. Ahoj, jak se jmenuješ? Kubo, ahoj, já jsem Honza. Už se začínám stydět, kámo. Čau, Oli, čau. Je to hrozně dlouhý, já už chci pryč. Jo! Kamu, ne! Vyleží další, ne! Už jsi někdy viděl, že by nějaký... Co? Někde čelá? 20 kalorií za celý dnešek v plechovkách. Měl bych zase přijít na vodu, já vím, ale... Balk balkuješ, jo? Jsem v balku, takže to asi na hovno výmluva, co? 39. hodina. Při představě, že mám teďka jídlo v puse, mi stojí pér. Jo, vada, vy tady máte, kámo, umírajícího, vyhladovělýho. Podívej, jak jsem hubenej. Čum. Što? Vidíš to? Jsem na druhém dni a mám tak enhanced smysly. OK. Tohle voní jako 45 hodin bez koupele možná, tak Petře, s tím bych taky něco udělal. Ruku na srdce. Tahle challenge není náročná fyzicky, protože prostě bez jídla lidi přežili už měsíc. Ten psychický pain, to je to, co mě dělá neklidným. Ozvem se zítra. Čus, pic. Řekli jsme, že se ozvem zítra, bylo 10 minut a hrajem pravda nebo úkol. Úkol? Dokonce hry buď nahý. Který, přátelé, 9.29, 3, 2, 1, za kus dobrýho jídla bych teďka fakt zapíjel, kámo. 44 hodin do konce, jak můžete vidět na countdownu. Připadám si, kámo, jak kdyby mě vysával nějaký mozkomor. A ne jako, že by mi sál pén, mě prostě jenom vysává ze mě život. Ztrácím všechny svoje gains, ty vole, v týhle challenge. To jsem v balku. Jste poznali, co? Že balku, že jo? A to je jediný štěstí, že mi o to nepíšete do komentářů. Zkuste to. No. Tak kámo, hrnek kávy obsahuje 2 kalorie. Takže, jsem já kafičko. Kluci tady v poledne nebyli, byl jsem tady sám a rozdížil jsem se po bytě. A kámo, ta cibule vypadá tak strašně lahodně. Takhle bych vzal tu cibulu, rozkrojil bych ji a takhle bych do ní dipnul celou. Seznamte se, tohle je paleta curada. To je španělsky? Jo. Señore, paleta curada. Hele, nemá cenu to přehrávat, já prostě... No je, řekni, jestli jsi to způsobil. No jo, Dobrý je, že cokoliv, co bude Petr žrát v průběhu téhle challenge, tak já můžu dohnat potom, když ta challenge skončí, takže... Doufám, že mi tam něco necháš, ty svině. Thank you. Mám 2 zprávy. Jedna je dobrá a jedna je špatná. Petře, kterou chceš slyšet jako první? To dobrou. Vyhrál jsem víkendovej kurz kreslení pravou mozkovou hemisférou. Máš jenom levou. To je ta mozková hemisféra. Ta špatná je, že mám pořád hladká.
Mám tady čokolády s tvářema českých tvůrců a já vám na každýho z nich řeknu jednoslovně svůj názor, OK? Rady, sex bomba, Porty, Roblox, Fizi, Businessman, Stay 12, Reakční chcanka. Neříkal jsi jednoslově. Chcanka. Andrejka Julie, cecky. Já tě ukážu, pojď. Jdeme dál. To nejlepší nakonec. Ogi, současně nejlepší content kreator na československý YouTube scéně. Jo, jedno slově. Frajer. Kámo, teď já jsem jak Flintstone teďka. Petře, neschovávej se. Honzo, neschovávej se. Já se neschovávám. Já se přece ale vůbec neschovávám. Můj táta je truhlář, takže táto, tímhle tě zdravím, tohle je pro tebe. Promiň. Oni ti to k tomu prostě dají nůž a je nabroušený jako kokot čum. Mě už nebaví být jako imbecil, takže já to sundám. No, to si spomohl. Proč tomu neposílej nám? Dámy a pánové, jestli jste někdy ochutnali takovouhle šunku, tak nám to napište do komentářů, ale až potom to si koupíte mikiny. Bohužel veškerý záběry, na kterých Petkol ochutnával tuhle šunku, jsme ztratili. Jako náhradní program jsem zvolil TikTok, který mě v poslední době pobavil. Anyway, víte, jak se říká Šnekovi, který je čermej? Šnek. Mám reálně říct, jak se cítím. Na hovno. Píči. Kurva, zasraný. Ale ty vole, tady je hodně kostýmů, co? Podívej, kolik jsme toho nakoupili, kámo. Proč se směl? Tady ten nejpostiženější masový vrak na světě. Vypadám děsivě. Tak mám začít působit seriózně. By the order, the peaky fucking blinders. Tohle seš ty, když se jdeš vykalit a píšeš svoji ex potom. To seš ty, kámo. To seš ty, protože furt čuješ tu holku, která tě nechce, která o tebe nemá zájem. Ty jsi měl umřít, vole. Máme 7 hodin a 30 minut ráno. Na zítra je naplánovaná velká akce, kterou naplánoval Petkol pro mě. Jediný, co mi řekli, je, že jedem do Prahy. Takže se uvidíme ráno. Svět promění se hned, když zavřeš oči. Budu vyprávět o tom, jak věci než nejsou, jestli co lidem půjí nad hlavou. Asi tě mám rád. Máme tady poslední plnej den bez jezení. Zbývá něco málo přes 24 hodin a my jedeme na výlet. Mám to udělat youtubersky, já to udělám youtubersky. Kam jsi mě to zatáh, ty vole? Kde to jsme, Petře? Jsme v Praze, ale víš kde? Nevím, my jsme v Sapě. V reálu jsem Petrovi koukal do navigace, když to nastavoval, takže to nebylo žádný překvapení, že jsme tady. Strašně moc let už toužím po tom, že to ochutnám. A nečekal jsem, že to bude zrovna při příležitosti, že neochutnám vůbec nic, takže seš pěkná mrt. Napište mi do komentářů, jestli máte rádi Sapu, a pokud byste chtěli vidět full video ze Sapy v mým provedení. Tyhle. Ženská za volantem ani mě nesrazila, kámo. Vždyť já mám respekt týhle jako kultuře. Jo? Tak to přečti. Půl druhý odpoledne, dokonce challenge zbývá něco málo pod 22 hodin. Status je mi úplně na hovno. Ty se směješ? Mě je úplně, Ondro, mě je úplně na hovno, já ti... Mám tady nějaký poznámky, jsou to moje objevy a pocity, jo, z průběhu challenge. Pro rozpílýho chlapa je zdraví se dvakrát denně vysrat, já už jsem nesral 3 dny. Ano, díky za ten zoom. Zjišťuju, že dny bez jídla jsou strašně prázdný, kámo. Je to jak kdyby jsi odepřel jednu z největších radostí tvýho života. Jsem smutnej poslední dny. Jako fakt, jídlo dělá člověku radost, kámo. A říkám, nejvíce to podepisuje na mém psychickém zdraví, protože ty dny jsou prázdný, jsou smutný. Se těším na tvůj mentální breakdown, si kousneš do bagety. Bageta. Kámo, já jsem si představil, jak si dám něco strašně dobrýho. A když jsem si myslel, že už nemůže být hůř, tak bylo ještě hůř. Dnešek je pro mě psychicky nejtěžším dnem, určitě. Ale je tady jeden člověk, který si řekl, že mi ten den zlepší, kámo. Instagramová legenda. Jeden z nejlepších zpěváků v republice si řekl, že mě podpoří v mojí těžký challenge. Víte někdo, kdo je? Jan Marek Pardubičan. Poslal jsem mu hlasovku. Já se jmenuji taky Honza, to je dobrá náhoda. Hele, napadlo mě, jestli bys pro mě neměl nějakou písničku na rozveselení, protože mám velký hlad. A Honza mě, přátelé, nenechal ve štychu a přišlo mi od něj video. První extra klasy, musí to bejt jedna fokul, jak svým silový a oslovovat davy milionový. Díky za zlepšení dne.
Počkej, jaká se odničil odbor. Našel jsem poznámku, kterou jsem si psal ve 2:03 ráno. Na co mám největší chuť? První poznámka, dobroty. Druhá, donuty. Kluci si koupili durian, údajně nejsmradlavější ovoce na světě. Voní to jak svině, těším se na to. Voní to úžasně a já to samozřejmě nemůžu ochutnat, takže... Tady ta malá mističká 277 korun. To je mrdá, že jo? Jo. Kámo, to tak strašně voní. Fakt je to dobrý. Strašně dobrý. Napsaný to tam nebylo, ale vypadalo to podle Google. Tak tohle těžce není durian, kámo. Kámo, já jsem v životě nebyl ve voněvější asijské restauraci. Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších jídel, kámo, na celém světě. No, úžasný, kámo, fakt, to je prostě... To spadá, to maso. Kámo, to maso, to je... To... Já fakt nevím, proč já si tohle dělám, ty vole. Pro peníze. Asi jo, kámo. Už jenom něco málo přes 20 hodin. Kámo. Copak pálí tě držka? Dobře ti tak. Já jsem si v Sapě nakoupil nějaký dobroty, chtěl bych Sapě moc poděkovat za to, že... Kámo, já nemám žádnou energii už. Ze Sapy bych dal ještě full dedikovaný video a jedeme zpátky do Plzně. Čau. Jdu si koupit dobroty na zítřejší oslavu. Co se bude slavit? Já, kámo. Jo, ty jsi vzal gluten free, kámo. Tak to ne. Vy co potřebujete ty vaše bezlepkový diety? Jste bety. Oh, perníčky. Mamoviny. Takže víš, jak se správně dělá pingu sound tak effect? Když chceš udělat pingu. Udělej pingu. Ty děláš kačera, vole, Donalda. Pinguje. Not, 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 not. Ne, jeho máma je vždycky. A pak tam přijde táta. Co budeš večeřet? No. Já už vím, co budeš večeřet. Já taky. Já už vím, co budeš večeřet, kámo. Ale... Ty jsi zkousnul! Ne, jsem to zabořil. Ty jsi zkousnul! Já jsem chtěl kousnout přes obal. Já jsem to propí. On už je v depresi, nechce mluvit s kamerou, nechce stříhat videa, nechce dělat nic. Teď jsem tady přemlouval na to, aby mě vůbec natočil, abych jako tady vám ukázal, co se má dělat. Já si jdu usmažit svůj smažáček. Holy shit! Rada, pokud vám takhle začne bublat olej, vemte vodu a chrstněte ho do mě. Tak, miláčkové, tady to máme. Nevypadá to úplně 3 Michelin star restaurant type shit, ale vím, že to bude úžasný. Já se na to jdu vrhnout a Honza se na mě může koukat, aby aspoň něco z toho měl. Vypadá to fakt hnusně. A vůbec to není dobrý, fakt. Petr si tady smažil to jeho žužola bůžo a já jsem se snažil stříhat. No to prostě nešlo, kámo. Já jsem skončil u videí sídlem. Je to už 87 hodin, co jsem nejedl, kámo. To je opravdu dlouhá doba. To je fakt dlouhá doba. Jestli moje pusa zítra ráno nezažije orgasmus, tak jsme něco posrali. Právě překonáváme mark 10 hodin. Posledních zbývajících 10 hodin do konce challenge a... Já jdu chrápat, takže se uvidíme ráno. Přátelé, sám tomu nemůžu uvěřit. Já tomu sám nemůžu uvěřit, ale dostali jsme se až do samotného finále týhle challenge. Tohle je bez pochyby můj životní rekord. Do komentářů mi určitě napište, jak dlouho jste bez jídla. Nejdýl vydrželi vy. A pokud jste na mě, přátelé, stejně tak pyšný, jako jsem na sebe teďka pyšný já, tak vás poprosím, šlehněte like pod tohle video, přihlašte odběr a mě tady už čeká hostina, kterou připravuju, takže se k tomu za malý okamžik posadím. Je čas se zvážit, přátelé, s dovolením. Pamatujete si, kolik bylo na začátku videa? Na začátku videa 87,10. 83,6. 3,5 kila za 100 hodin. Je to jenom voda, pročistil jsem si žaludek, pročistil jsem si střeva, takže jsem jenom teďka volný, jakmile se nažeru, tak to zase naberu zpátky, to není problém. Na začátku challenge jsem vypadal takhle, ale po téhle 100 hodinový proměně vypadám takhle. Ahoj, mám si nadat ty kaloty. Kámo, to je office. Ne, tak si... Jakých bylo posledních 100 hodin pro tebe? Hrozně těžkých, kámo. Fakt. Až na třeba jednu krizovku si vlastně žádný neměl. Jako dobrý, prostě pohoda. Je čas hodovat.
hodin trápení je u konce, já jsem se konečně dočkal. Jo, připadám si trošku jako nekokádo avokádo, to je pravda. A oni mají tečou sliny, to je neuvěřitelný. Tohle je nejšťastnější den mýho života. To je fantastický. Domácí málka nesmí chybět. A Krkovice se sem dostala. Nádherná, úplně ukázková, kámo. Vrací se mi síla i chuť k životu. Ty vole, mám furt ty nechty dojebaný. V prostředí gymu jste mě hrozně dlouho chtěli vidět a tak jsem si řekl, že vám to splním, protože kdy jindy jít na místo, který je zamořený testosteronem, než dneska. Kamo. Já si prostě permanentně ničím život těma challengema. Mě to taky baví sledovat, jak se ničíš. To je slabý plat, no. No. Vy víte, že na tomhle channelu rád hodnotím jídlo. Zatím všemu na tomhle stole dávám 16 z 10. V tuhle chvíli jsem odboural. Jo, je to zelený. Jsi zdravej už. Mm-hmm. O, to voní. Voní to jak saponát. A on právě úplně celý od ty píčoviny. To je už jednoupka. A to musí být durian. Co jiného by to bylo? Není to třeba ananas? Vlastně nějaká. To je úžasný. Pokud se těsně po tomhle videu poseru, tak teď je ten moment, kdy vám to oznamuju, že se tak stane. Ale voda, rajče, 8 zase minusových kalorií. Kámo, to je plněný. Pane bože, pane bože! Já jsem se zase udělal. Tady je tolik dobrýho jídla. Chci říct něco rodině z tohohle? Může něco zbyde. Ne. OK, jestli tohle to s ním a nedostanu hyperglykemický záchvat, tak jsem hrdina dne. Speedrun na cukrovku. Oh shit, mě nějak šoufl. A ještě tam pošlu tu krkovičku, že jo? Taky se fantazie. Ne, blbě. Já bych vám chtěl všem strašně moc poděkovat za to, že jste byli na téhle cestě se mnou. Bylo to naprosto strašný. A ku podivu to teď není o moc lepší. Takže nevěřím, že to říkám, ale já už jídlo nemůžu ani vidět. Mějte se. Tak díky, že jste koukali a čau. Čau.